Neboj se, Mařenko. Rozhlédnu se tam z toho velkého stromu. Mezitím v lese se úplně setmělo, v dálce ve stromech něco zahoukalo. Jeníčku, pospěš si, já se to moc bojím. Neboj se, Mařenko. Tam něco vidím. Svítí tam světýlko. Půjdeme k němu, možná, že dojdeme zase k nám domů. Směrem za světlem děti se vydali, přes staré pařezy a větve klopítali. Tu náhle před nimi veliká paseka, uprostřed paseky podivná chaloupka. Chaloupka překrásná, celičká z perníku, mandlové zdobení, voněla na dálku. Jen děti chaloupku ve tmě uviděli, po lesním toulání velký hlad dostali. Mařenko, vidíš tu nádhernou chaloupku? Vylezu za komín, perník nám na louku. Dávno už snědlí jsme poslední jahodu. Perníkem rázem velký hlad zažen. Jen začal jeníček perníček kloupat, sotva se stihla Mařenka schovat. No mi tato loupá perníček. To nic, babičko, to jen větříček. Jeníčku, prosím tě, slez dolů radši. Perníku máme dost, bude to stačit. Za chvíli polezu, Mařenko. Tamhle si uloupnu už jenom malinko. No mi tato loupá perníček. To nic, babičko, to jen větříček. Jeníčku, prosím tě, slyšíš, slez? Už lezu, Mařenko, to mi věř. No mi tato loupá perníček. A prý nic, že jenom větříček. Loupatý perníček, já vám dám chlápka. Zavřu vás v haloupce, bojte se děťátka. Pěkně vás vykrmím s ladoučkou níčkem ařejdu až potom. Začnu s jeníčkem. Jen hezky papíkej, chlapečku hubený. Z tebe tak něco mám, až budeš pečený. Tak pojď, ukaž mi prstíček. A dívej, jak tlousne můj hubený jeníček. Dobré to je. Jeníček se rána nedrží. Jeníčku, prosím tě, já strach mám. Neboj se, Mařenko, vymyslel jsem si plán. Jenom se ve všem ke mně přidej a co ti řeknu, všechno dělej. Tak pojď, jeníčku, s Mařenkou rozluč se. Tady je lopata, pořádně posaď se. Strčím tě do pece, bude to hned. A dělej, nezdržuj a pořádně se. Babičko, nevím jak se mám posadit? Odešel ty moulo, musím ti poradit. Mařenko, honem pojď, pomož s tou lopatou, ať máme z krku tu babi s tou lopatou. Z chaloupky děti se rychle pryč rozběhly, nevěda ani jak černý les proběhli. Doběhli honem zas k chaloupce své vlasti. Tam čekal a plakal tatínek nešťastný. Jen děti uviděl, obejmout běžel je a naší pohádky šťastný to konec je.
ze 40. Tak ve 40. kapse je pohádka. A oni to nejsou pohádky, ale je to knížka plná hádanek. Tak budete hádat, ano? Jo. Hloubí šachty, vrtá štoly, až ho celé tělo bolí. Nezná ani světlo denní, ovšem, že to horník není. Ano, je to krtek. Tak, sluníčko se kutálí, ale vůbec nepálí. Oloupej ho podlíčky, najdeš sladké měsíčky. Ano, je to pomeráň. Samé sukně, malé větší, kdo je sleče, ten hned brečí. Tak, co to je? Ano, je to cibule. Prochází se po mé dlaní, má červený kabátek, na 7 zapínání, pro všední den pro svátek. Kam pak asi odlétla? Do nebe či do pekla? Péruška. A čert je tady. Čert je tady. Kdo je to? Na hlavě 2 růžky má? Tak tady máte všechny zlobice. Tady už se někdo bojí, tady někdo má čistý svědomí. Dobrý večer! Dobrý večer! A tady se někdo bojí, tady už někdo brečí. To se mi líbí, to se mi líbí. Jste byli hodní. Já si na vás ještě posítím. Mám tady hodního pomocníka. Já? Najednou nikdo nezlobí. Najednou nikdo nezlobí. Kdo si myslí, že dostane dáreček? No, vy určitě ne. Ty taky ne, to je moc dobře znám. Tak kdo se bojí a půjde z dáreček? Já tady nemohu. Tak začneme nadělovat, aby metla nezahálela. Čerte, nestrašu. A ticho tady bude. Tak ticho. Mikuláši, Mikuláši, zažeň čerta, co mě straší. Budu hodný každý den, zažeň toho čerta ven. Tady nikdo nezlobí, zasloužím si cukroví. Ticho.